Kde se vám představí z vrtulníku MI-24 piloti major Václav Špaček, nadporučík Matěj Dvořák, palubní technik je dnes v kokpitu Patrik Všetečka. Za vrtulníkem MI-171 EŠ piloti kapitán Dušan Plško, nadporučík Tomáš Dostal, palubní technik Martin Řezníček a palubní střelec Pavel Barák. Letos máte jednu z posledních příležitostí vidět v akci vrtulník MI-24, protože ke konci letošního roku budou oficiálně vyřazeny z výzbroje naší armády. Během ukázky oba vrtulníky představují maximální manévrovatelnost svých strojů, co jim dovolí. Mimo jiné v průběhu ukázky uvidíte i visení čelem proti sobě, což nebývá zvykem obvykle na leteckých dnech, protože je to jeden z velmi náročných manévrů. Vrtulník MI-24 je původně ruské výroby, ovšem naše stroje nám byly dodány v rámci ruského dluhu až po přelomu tisíciletí, takže se jedná o relativně mladé stroje. Vrtulník MI-24 disponuje dvěma motory, každý o výkonu 2200 koňských sil. Může letět rychlostí maximálně 180 knotů, což je přibližně 330 km za hodinu. Maximální vzletová hmotnost vrtulníku MI-24 může být až 12 tun a dostane se do výšky až 4800 metrů. Vzdálenost uletne nás se standardním množstvím paliva až 450 km, ale může být samozřejmě prodloužen možností přídavných palivových nádrží. Vrtulník MI-171 EŠ NATO kódu HIP neboli HROCH je exportní verze ruského vrtulníku MI-171 a může pobrat až 26 vojáků, co se týče varianty s nákladovými vraty. A tato varianta, kterou můžete právě vidět, je varianta s nakládací rampou, do té se vejde maximálně 20 vojáků. Mimo vojáky může přepravovat i náklad do maximální hmotnosti až 3 tuny, a nebo může se používat jako varianta zdravotnická, kde může být vybavena nosítky pro zraněné. Zde právě můžeme vidět ten zmiňovaný vis, kde vrtulníky visí a otáčí se o 360 stupňů, kdy se koukají piloti skoro sami na sebe. A vrtulníky MI-24 budou brzo nahrazeny. V příštím roce by měly být zavedeny do armády vrtulníky americké výroby od firmy Bell, systém H1, Venom a Viper, které zde můžete vidět na statické utázce americké námořní pěchoty. MI-171 EŠ se využívá k široké škále úkolů. Primárně určen k přepravě osob. Zde můžete vidět právě nákladovou rampu v akci, kde je otevřená a palubní střelec nám určitě zamává z nákladní rampy zezadu. Musím zmínit, že není úplně standardem ve všech státech a provozovatelích vrtulníků řady MI-8, že by do posádky zařazovali palubní střelce. To je víceméně taková specialita naší armády, ale musíme říct, že kromě vlastní ochrany v bojových podmínkách jsou nám velkými pomocníky, co se týče běžného lítání, kdy nám vlastně dělají oči do zadní polosféry, kam piloti ze přední kabiny nevidí. A například, když se přistává do terénu, tak hlídají vzdálenost od překážek, od zadního vyrovnávacího rotoru a jsou nám nenahraditelnými pomocníky.
A kromě zmíněného úkolu transportu osob a nákladů se vrtulníky místo 71 používají také na pátrací a záchrannou službu SAR pro Moravu, a která se drží 24 hodin denně, 7 dní v týdnu po celý rok. V současné době probíhá modernizace poloviny flotily MI-171EŠ s nákladovými vraty na standard modernizovaných vrtulníků rampových, který můžete vidět právě v akci. Vrtulník je mimo jiné vybaven i palubním jeřábem, který má nosnost až do hmotnosti 270 kg, takže bezpečně umožňuje vyzvednutí až 3 osob. Jinak vrtulník MI-171 je vybaven stejnými motory jako MI-24, ale v tomto případě jsou elektronicky omezeny na 2000 koňských sil. Maximální rychlost tohoto vrtulníku je 135 uzlů, což je přibližně 250 km za hodinu. Maximální vzletová hmotnost je 13 tun a dostup 6 km. Standardní posádka jsou dva piloti, jeden palubní technik a volitelně můžou být palubní střelci do každé dveří. Vrtulník může být vybaven kulomety pro vlastní ochranu a používá se typ PKM anebo americké rotační kulomety Minigun. Kde jsme ukázku vrtulníku MI-24 a vrtulníku MI-171. Tuto ukázku nás provedl poručík Marek Vilém z 22. základny vrtulníkového letectva v Námišti nad Oslavou.